Jedním z největších pražských hřbitovů je ten smíchovský, založený v roce 1875 na místě bývalé vinice, která se vypínala na svahu vrchu jménem na Farkáně. Pohřbení zde jsou i někteří významní Češi, jako například prezident Antonín Zápotocký, několikanásobný zlatý slavík Karel Gott, spisovatele Jakub Arbes a Ondřej Sekora, nebo třeba podnikatel Josef Walter, zakladatel blízké továrny, na jejímž místě dnes stojí sídliště a blok kancelářských budov. Oblast patřila mezi místa s nejhorším autobusovým pokrytím v Praze a proto zde v prosinci roku 2019 došlo k zavedení minibusové linky 153, která obsluhuje místní vilovou čtvrť Hřbitov, stanici metra Radlická a také tramvajovou zastávku u Zvonu, čímž se před bránu Hřbitova dostal autobus. A právě zastávka Smíchovský Hřbitov bude naším dnešním tématem. Začneme jim vybavením, které se ale zdaleka neřadí mezi ty nejlepší. Nástupiště ve směru u Zvonu je pouze označník zavěšený na lampě. Lavičku, koš nebo přístřešek bychom zde hledali marně, alespoň, že tu mají jízdní řády. To v opačném směru je na tom zastávka o trochu lépe. Má alespoň zastávkový označník a automat na parkování. Nicméně okolí zastávky už tak ošklivé není. Hned u zastávky nalezneme již zmíněný hřbitov, u jehož brány stojí tento nádherný barokní sloup se slunečními hodinami, který dříve stával na místě dnešního Smíchovského nádraží, a novorománský kostel svatého Filipa a Jakuba. Vlevo od hřbitova pak nalezneme menší květinářství. Pokud se od něj vydáme směrem na východ, mineme místní základní a mateřskou školu a mnoho vilek, než dojdeme k parku se jménem Na pláni, ze kterého se můžeme pokochat výhledy na protější břeh Vltavy. Nicméně podívejme se dolů. Vidíte támhle to červené? No tak to je sloupek vedlejší zastávky Štormánova. Když vyrazíme vedlejší k Xavierovou ulicí, která udivuje již svým neobvyklým názvem, dostaneme se k sanatoriu Malvazinky, které možná znáte z filmu Pelíšky, kde Saša nachytá Eliena, Michala a Jindřišku, jak kouří na lavičce před domovem mládeže 1. máje a kde zazní slavná hláška: Víš co, Sašo, jdi do Prosím. Po cestě navíc jmenujeme i tento mohutný vysoký starý dub, stojící mezi dvěma bytovými domy. Jeho stáří se odhaduje na 132 let, tudíž pamatuje i císaře pána. Vraťme se ale k samotné zastávce. I přes krásné okolí není vhodná na delší čekací doby. Rád bych ji udělal víc procent, ale bude se muset spokojit ze 640.